Strana 52, cvičení 2, přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá a označte je křížkem. Tak jdeme na to. Úvodní tvrzení: jestliže jedna ze stran rovnostraného trojuhelníku měří 20 cm, jeho obvod bude vždy 60 cm. Tak pozor. Rovnostraného, rovnostraného, to znamená, že všechny. Tři strany jsou stejně dlouhé, takže když jedna 20 cm, tak všechny 20 cm. No, a když všechny 20 cm, 20, 40, 60, tak ten obvod bude vždy. Tam se nic nemění. Ano, tento výrok bude, toto tvrzení je pravdivé. Jdeme dál jestliže jedna ze stran rovnorameného trojuhelníku měří 10 cm, jeho obvod bude vždy 30 cm. Kdyby to byl rovnostranný, tak by to vlastně tady bych jenom 10, 10, 10, 10. ale pozor, tohle je rovnoramený. Čili ten má takhle a teďka já nevím, jestli je to tak radší, nebo ta, co je jedna, a nebo tahle To ne. To tady. Ne, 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 ne. Kdyby to byl rovnostranný, tak ano, ale u rameného může to být tady ta strana a tady může být 30-30 a už je to úplně o ničem jiném. Ne, tady to tvrzení nesouhlasím. Takže jdeme dál. Jestliže jedna strana rovnoramenného trojuhelníku měří 2 decimetry a druhá 3 decimetry, třetí strana může měřit 1 decimetr. Tak pozor, rovno rameného. To znamená zase tohle. A teďka já, no a tam musí být dvě strany stejně dlouhé. A tady vlastně by byly tři a různě dlouhé, takže nemůže měřit jeden decimetr. Buď Musí ta další, ta třetí strana měřit stejně jako tahle. Potom by to byly 2, dva, dva a tady tři, A nebo 3 decimetry. A potom by to bylo 2, tři, tři, Takže to by bylo tady dva, tři, tři. Takže tady taky nesouhlasím. Je to tak? Je to tak. Tak je to jenom k úvaze, no ale někdy při konstrukci je potřeba uvažovat, zda něco lze nebo něco nelze.